Kolik ti bylo let, když jsi začal hlídat, když jsi začal se sekuritkou a třeba nějak rozvíň ty začátky, proč jsi začal hlídat, jaké byly ty okolnosti? Tak... padlo mi 18 let, šel jsem na diskotéku, stál tam sekuriťák, řekl mi stop, vstup zaplať. Stal pěstí, usnul mi tam, ale jdi tam uklidit to hovno, co si tam válí po zemi. Kaočko strašně rychlý. Ten mladý kluk hloupej.